Čau, já jsem Nikos a zdravím vás u dalšího vlogu a tenhle vlog opět začínám den předem, nebo natáčím ho prostě večer. Chci vás uvést prostě nějak do děje, co nás bude čekat v tom vlogu a tak dále. Dneska je 26.11. je pátek a zítra 27.11. je sobota a AZ Havířov hraje ve Frýdku Místku. A já si s klukama, s kámošema udělám výjezd do Frýdku, pojedeme se podívat na hokej, bude nás pět. Myslel jsem, že pojedou i prostě Havířováci jakože z kotlů a tak dále, ale nejedou. A takže pojedeme mi pět, budeme se podívat na ten hokej. A já nebudu točit jenom vlog z toho hokeje, já samozřejmě udělám zvlášť vlog z toho hokeje, ale udělám i společný vlog celého toho dne, protože v tom dne mě nebude čekat jenom vlog, musím jet ke Střelčovi mu dát videa, potom vlastně bude takový hodně cestovní vlog, protože musím jet tam v autobusem, tam zpátky, potom pojedeme vlakem do Frýdku, toto. Takže vlastně vám zhrnu nějak ten celý den a plus do toho dám i ten vlog, no a potom dám i ten vlog zvlášť, protože to bude takhle lepší. Takže jenom ať víte, co nás prostě v tom vlogu dneska bude čekat. Já jsem to chtěl takhle uvést do děje vlastně už teďka, ať to nemusím zbytečně jako rozepisovat ráno, nebo prostě říkat a tak dále. A začínáme normálně klasický den od rána, prostě denní vlog a plus do toho potom dáme akorát vlog z Frýdku Místku, kde se jdeme podívat na Havířov. Tak jo, tohle bylo takhle pro začátek všechno. Užijte si samozřejmě dnešní vlog a pokud budete chtít více takových vlogů, tak určitě hoďte palec nahoru. Zatím se mějte, čau čau. Tak já vás zdravím, je 8 ráno, sobota a můj za složitý den právě teď začíná. Ahoj. Chutná? Jo, na koho čekáme? Na koho čekáme? Na Dana. Přijede Dan, dneska je sobota. Takže čekáme vlastně na vlakáče, já už mám koupený i lístek na do toho Frýdku, jsem si kupoval, teďka čekáme na Dana, než přijede, pak jedeme domů, no a já ve 12 musím vyjíždět ke Stříhačovi mu dát videa, no a potom vlastně už jedeme do Frýdku a tak dále a všechno to vidíte dneska. Čest, more. Už jdeme domů, že jo? Ne, jdeme na Petřín. Tak jo, už jsme doma. Vlastně já si teďka zahraju něco na Xboxu, asi Fortnite, dejme tomu. No a za cca hodinku a půl už musím jet ke Stříhačovi mu dát videa. Pak už se začíná ten chaos a ty zmatky kolem toho. Tak jo, doufám, že si to užijete. Dík. A už vyrážíme, jdu na zastávku, jedeme k Tadášovi. Tak abych vás teda trošku uvedl do děje, jdu na zastávku, jedu teda k Tadášovi, no a musím mu dát videa, Tadáš je můj stříhač, kdyby jako náhodou někdo nevěděl. No a potom jedeme teda spolu k Dankovi, protože u něho dneska spím po hokej, takže se tam musím odnést věci, potom jdeme na vlakáč, pak jdeme prostě vlakem do Frýdku, přestupujeme kočity, všechno vám to dneska ukážu, jak už jsem říkal úplně na začátku vlogu, prostě rozdělím to na prostě bude vlog celodenní i s tím vlogem z hokeje a potom bude jenom samostatný vlog z hokeje. Tak jo, já už jdu na zastávku, užijte si ještě jednou ten vlog a čau. Začnu teda na zastávce, čekám teda na bus, no a právě teďka začíná ten mazec, chaos a všechno dohromady. Tam autobusem, tam zpátky, tam to, tam vlak a bude to hodně zajímavé. OK, já jsem právě teďka dorazil k Tadášovi a musím mu dát teda videa. Ano, a poté pokračujeme dál v naší cestě dneska. Jak už jsem říkal, bude to chaos a chaos a větší chaos. A pokračujeme cestou tak, že vlastně pojedeme autobusem k Dankovi, u kterého dneska přespávám, takže si tam musím k němu hodit věci. A potom prostě jdeme na vlakáč. No, tak jo, a uvidíme se asi až při cestě na autobus.
Tak jo, čekáme na zastávce, nám teďka jede Stadášem vlastně autobus právě k tomu Dankovi, kde si úplně musíme fakt v rychlosti, třeba během minut, dvou minut, prostě musíme si k němu hodit věci, musíme se nějak s Dankem domluvit a musíme prostě fičit na vlakové nádraží, protože nám tam vyjede vlak. A bude to celkem natěsno, takže to bude takové, že buď to stihneme nebo ne, já doufám, že stihneme, protože jestli nám ujde vlak, tak je to těžce v prdeli. A navíc v Kunčicích potom máme přestup 12 minut a jestli bude nějaké zpoždění, poši, tak do Frýdku prostě dneska nedojedeme. Tak jo, teďka jdeme k Dankovi teda, vystoupili jsme z busu, logicky, že jo. A jdeme k Dankovi, no a od tam nás jeho mamka bere na vlakač autem a s Dankem tam máme sraz, protože šel ze školou někam na soutěž prostě při sobotě, takže asi tak. Hej, já jsem rád, že on těch výstupcích nechytal, to je stresa tým volesov. Hej, a víš ho? Takhle jo. Za pět zápasů, pět gólů. No. Další sedíme ve vlaku, čekáme, než vlak odejde a jedeme do Kunčic, kde přestupujeme a čekáme dalších 12 minut, že jo? Co bys dneska řekl jako? Tak to jsem viděl 3-2. V 3-2? Dneska, no. Jo, tak 3-2, pro koho? Pro AZ, ty vole. Pro AZ, jo. Tady, co bys řekl ty? 10-0 pro Frýdek. Dobré. Danku, co bys dneska řekl na ten zápas? No, jakoby bude to vyrovnaný zápas, tak doufejme, že ten AZ vyhraje. Kolik? Jdeme tomu 3-2. 3-2. Dávio, co bys ty řekl na dnešní výsledek zápasu? Já typuju 4-2 pro AZ. Super, a Vojta? 6-3 pro AZ. Ne, já typuju, upřímně si myslím, že to bude... 3-2, dneska budou nájezdy, vám říkám. 3-2 vyhrám po nájezdech. Noži, úspěšně jsme vyjeli z Havířova, jedeme do Ostravy Kunčic. Danku, co děláš? Já tě vidím. Ano, příští stanice Ostrava Kunčice, kde máme přestoupit na vlak přímo do Frýdku Místku. Máme 12 minut, že jo? 12 minut na přestup, říkám dobře, 12 minut na přestup. A... Kudy, já tě vidím. Jo. A... Máme sníh venku, že jo? Momentálně jsme vystoupili v Ostravě Kunčicích a máme 12 minut na přestup, poté nasedáme na vlak, jedeme rovnou do Frýdku, nějaké 3-4 zastávky. A zatím myslím si, že tu cestu zvládáme dobře, myslel jsem, že bude více chaosu, jedeme bez zpoždění, jedeme tak, jak máme, to znamená, že úplně v klidu všechno stíháme a zatím to je všechno podle plánu. Právě teď jsme vyjeli z Ostrava Kunčice. Teď je to pravý. Dojeli jsme do Frýdku, už jsme na vlakále na dráži. Kde seš? Já nenatačím tebe, ale já natačím sebe a to vůbec nevadí. A teďka jenom trefit k Hale Polárce, vůbec nevím, jak Kuďma to vede a Kuďma to jde. Thank you.
nechápe, co my děláme. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. Nikdy nejsi sám, to si pamatuj. Za svým městem žij, dobrý ve zlem stůj. No, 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 no. No, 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 no. Pojďme a se dáme gól, dáme gól, dáme gól. Pojďme a se dáme gól, dáme gól, dáme gól. Pojďme a se dáme gól, dáme gól, dáme gól. Pojď, pojď! Tam brzy nás. Hazen Havířov! Hazen Havířov! Hazen Havířov! Hazen Havířov! Hazen Havířov! Dáme gól, dáme gól, pojďme a se dáme gól, dáme gól, dáme gól, pojďme a se dáme gól, dáme gól, dáme gól, bí. Hej, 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 hej. Hej, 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 Hey! Hey! Hey!
Boží, tak jsme zase prohráli, 4-0 dneska, ani gol. Teďka jdeme do Mekáče se najíst a je to na prd. Prostě šance byly, ale prostě nedokážeme to využít a tohle je velká škoda. Já si myslím, že tady je asi, ne že už jasný sestup do šance ligy, ale prostě tady už se nějak moc nezachráníme. Už čekáme na vlak tady ve Fritku, pojedeme kam zase, pojedeme na, na Kunčice? Pojedeme, ne, nepojedeme na Kunčice, pojedeme do Kunčic a tam opět čekáme na vlak, který nám jede do Havířova a už se těším, až budu doma, až si lehnu a zahraju nové NHL koudenka. Tak jo, mějte se zatím, čus. Očičujeme v Ostravě Kunčicích. Jsme nás tady mluví normální automat, prostě sám na nás mluví automat. Kulichovi se ztratila kofola. Hoši, hoši, jestli chcete slyšet celý příběh, tak já vám ho řeknu. My jsme stáli ve Frýdku, jo a Kulich si kupoval kofolu. Jenom, že ji zapomněl na nástupišti a kofola stojí doteď na nástupišti. No, možná si už někdo vzal, no, ale čekáme na vlak a pojedeme do Havířova, tak jo, to je zatím všechno. Borci, už sedíme ve vlaku do Havířova a už se to blíže ke konci pomalu. A jedeme do Havířova, potom ještě autobusem a končíme vlog, konečně. Tam někdo je? Kde tam je? Ostravo, Ostravo, černá, jsi hořké. Černá, Ostrava. Spálně a dejte, co teďka děláme, čekáme na zastavce, dobře jste to uhodli. Takže právě teďka teda stojíme už na autobuse zastavce, čekáme na vlak. Čekáme, než nám vlak přijede. Čekáme, než nám přijede autobus a jedu tady k tomuhle chlapovi hrát NHL 22. A asi tak, no. Tak ahoj, lásko. A já ještě nebudu končovat vlog, ale pomalu už se rozloučíme s Vojtou, takže čau Vojto. Ahoj. Čau Kuli. Zdravím tě. Tak a s Dankem se rozloučíme potom. Už testujeme hoši, už asi 3 zastávky a pak už jenom Dankovi. A pak už to skončíme všechno ten vlog. Hoši, čekáme na zelenou. A zelena nikde. No nemáme krásný stromeček u nás v našem barku. Víte, kde jsem? Ve výtahu. Ne, hoši, už jsem ve výtahu. Jedu Dankovi a já už si myslím, že nemá cenu nic natáčet. Ukončuju tenhle vlog, doufám, že se vám líbil. Víte, se vařila, jak odběr, komeček, to znáte. A jedu spát ve výtahu. Dobrou noc, ahoj.